No, dcero naše, s maminkou jsme na tebe čekali. Jo, dobře, zítra, všechno zítra. Co to tady děláte? A vy jste kdo? Já tady bydlím. A tohle je jaký patro? Čtvrtý. Ups, já myslela, že to je osmý. Tak dobrou noc. Naschledanou. No, mladá dámo, v kolik se vracíme domů? Tohle není hotel. Dobře, že to není hotel, ještě prachy by si po mně chtěl. Jo, já vím, proč tolik pije. Kdo to je? Někam chodíš, to je furt sama, akce sem, akce tam. To je můj život. Co vás to do prdele zajímá? Tohle je můj život. Moje letenky do Zanzi fucking baru. Jaký letenky? Jaký Zanzi fucking bar? Volám policii. Kdo to je? To je můj budoucí manžel. To si děláš srandu, ne? Jasně, že si dělám prdel, to je jen domácí stripper. A ven. Ceruško moje, půl čtvrté? Tak to je rekord. Ti nějak zaskočilo? Vodka? Zelená? Kebab byl? Do koupelny. A vlevo, ať nepobleješ vanu jako minule. No vítej, mladá dámo. Víš, kolik je hodin? Nevím, mobil mi ukradli a hodinky jsem prohrála v kasínu. Ty jsi byl včera na party někde, jo? A jak bylo? Nějaký holky tam byly? Jo, byly. A bylo něco? Ne. Ježiši, a pil jsi aspoň něco? Kolu. Ježišmarja, je ti 32. Dokolika tě budeme mít doma, tak asi nikoho nikdy nenajdeš. No, dcero naše, s maminkou jsme na tebe čekali. Jo, dobře, zítra. Všechno zítra. To stejné jsi říkala i minulý týden. Jo. Aničko, máš problém. Já vím. Ale, slečna už je vzhůru. V kolik jsem včera přišla? Tady nejde o to, v kolik jsi přišla. Ale co jsi zase říkala? A co jsem říkala? No, to, že jsi mi nadávala, to pominu. To, že jsi pobrala celou koupelnu, na to už jsem si taky zvykla. Ale že jsi ve 3 hodiny ráno šla na balkon a vykřikovala tam proletáři všech zemí, spojte se, to už je trochu moc, ne? Ježiš, promiň, mami, já si z toho vůbec nic nepamatuju. Ne, jak ne? Odmítáš klíč. Odmítám klíč. Ne, jasně, že on už jsem strefit, že jo. Tě nějak zaskočilo? No, tak znova. Mami, teď jsi to celý zkazila, ona to zkazila. Měl zmluvit. To je jenom domácí stripter. Domácí stripteři. Neříkej nebo, protože bude, ona byla i vodka i zelená. Jo, aha. Já jenom si vlastně ještě jednou. Zařve to. A ven. Tak, a ven. No. Neumím hra a ven. Na zadní. Mhm. Já jsem to nedala. Já to musím spát.